S cílem navázat na loňský projekt s názvem Okolí Labe v proměnách času přijeli na pozvání litoměřické školy Schreiber němečtí studenti Medienkolik z Drážďan. Zatímco v předchozím roce společně čeští a němečtí studenti Labe především fotografovali a uplatnili dovednosti získané studiem výtvarných oborů, letos se soustředí na dokumentární stránku věci. Teď vlastně jsme zvolili název, který vlastně vystihuje i tu myšlenku ptát se víc lidí, zajímat se víc o ten život, nejenom jít po povrchu, nejenom jít po obrázkách, fotografiích. Takže téma letošního projektu bylo Komu Labe prospívá a v podstatě navštívili jsme v Drážďanech v ten první projektový den několik organizací, které se starají o Labe, o různé technické jakoby, záležitosti a zpovídali jsme tentokrát jakoby, spíš formou dokumentu ty, kteří nám vlastně poskytovali řadu informací, už víc teda jakoby do hloubky. Byli jsme například ve Zdymadlech, tady na Labi, potom na koupališti, potom jsme byli v čističce odpadních vod a na lodi Porta Bohemica. Výstupem bude multimediální DVDčko, které budou dělat studenti naší drážďanské školy v Drážďanech v červnu. Začátkem června. Cílem výměnných pracovních pobytů je v rámci česko-německé spolupráce prohloubit jazykové dovednosti studentů a také zúročit znalosti z výtvarných oborů a mediální výchovy. Nositelem projektu je Centrum životního prostředí Drážďany a projektovým partnerem Kulturní centrum Břehlovice.